Pálava je nejvíce navštěvovaná hlavně v srpnu a v září díky koštování vína. Jaro sice už klepe na dveře, ale my vám dokážeme, že i v tomto období má smysl sem vyrazit na výlet. Vítejte na Jižní Moravě. Vydáme se z Pavlova na Zříceninu hradu Děvičky nebo také Dívčí hrady a výlet zakončíme na několika vyhlídkách z Pavlovských vrchů u vrcholu Děvín. Čekají nás překrásné výhledy, tak vydržte až do konce. Cestou ke Zřícenině po zelené turistické trase si hlavně vezměte dobrou obuv, protože cesta je po dešti a v zimních měsících trochu blátivá a klouže to, tak si dávejte pozor. Jinak název Děvičky hrad získal podle legendy o skamenělých dívkách, které jsou zakleté do skalních útesů pod hradem a po nocích tu prý tiše naříkají. Už ze Zříceniny nás čekají překrásné výhledy do okolí, a to jak na samotný Pavlov, tak i na okolní obce jako například Dolní Věstonice, Strachotín a další. Nesmíme také zapomenout na pohled na 3 vodní nádrže, které tvoří komplex pod názvem Vodní nádrže Nové Mlýny, které patří mezi nejkontroverznější stavbu v České republice a o kterých si povíme něco později. Krása, že? A teď něco málo ke Zřícenině a k její historii. Hrad byl založen pravděpodobně ve 13. století. Zprvu byla stavba pravděpodobně dřevěná, ale nepřežila události ve 13. století. Ale na konci 13. století byl hrad obnoven, ale tentokrát jako kamenná stavba. Hrad pak sloužil až do 30leté války, která proběhla v 17. století, kdy byl Švédy vypleněn a zapálen. Pak ještě nějakou dobu sloužil jako strážnice k hašení požárů a definitivně byl opuštěn na začátku 19. století a začal chátrat. Dnes jde o velmi navštěvované turistické místo a tak počítejte s tím, že tu hlavně v letních měsících nebudete sami, ale i tak za ty výhledy to prostě stojí. O konzervaci a záchranu Zříceniny usiluje spolek dobrovolníků památky Pálavy. Dokonce tu vzniká i vyhlídková plošina z bašty. Baštu tenkrát nechal postavit Zikmund z Dietrichštejna, který také nechal opravit i obytné prostory hradu. Ještě jsme ale neskončili. Pokračujeme dál. Po cestě na Děvín potkáte i několik vyhlídek. No není to krása? Než se ale půjdeme podívat na vyhlídku na Děvíně, tak se podíváme ještě na tuto vyhlídku, které se říká Startovačka. A proč Startovačka? Protože je to oficiální startovací místo pro paragliding. Z vyhlídky je vidět na obec Klentnice, do které se můžete dostat, když budete od Děvína pokračovat dál po červené turistické trase. Děvín je se svojí nadmořskou výškou 550 metrů nad mořem nejvyšším vrcholem Pavlovských vrchů.
Kdyby bylo trošku víc jasněji, bylo by vidět i Brno. A krásně je vidět i horní nádrž, prostřední nádrž a dolní nádrž. A teď něco málo k Novomlýnským nádržím. Jak už bylo řečeno, celé vodní dílo tvoří kaskádu 3 nádrží oddělené hrázemi. Nádrže byly postaveny v 70. až 80. letech 20. století a jejich význam je regulace toku řeky Dyje a přítoků, mezi které patří například řeka Svratka a Jihlava, protože oblast byla pravidelně zaplavována. Hlavním důvodem výstavby byly ale plány socialistického hospodářství na rozsáhlé systémy zavlažovacích kanálů v minulém režimu. Horní nádrž, označována jako Mušovská, je dnes využívána pro rekreační účely. Při výstavbě prostřední nádrže, označována jako Věstonická, kompletně zanikla obec Mušov, ze které zůstal jen kostel svatého Linharta, který tenkrát stál na kopečku. Kostel ale chátrá, protože na ostrůvek je kvůli ochraně ptactva vstup zakázán a dostat se na ně lze pouze po vodě. Celá prostřední nádrž tvoří přírodní rezervaci Věstonická nádrž, která se svými ostrůvky z původních lužních lesů je dnes hnízdištěm několika ptáků. Samotná dolní nádrž, které se říká Novomlýnská, je dnes se svojí rozlohou 16,7 km² největší vodní plochou na Moravě a 3. největší plochou v České republice. Až pojedete například z Brna do Vídně, tak Děvín nemáte šanci přehlédnout. Dominantou je totiž tento televizní vysílač. No a tady máme poslední vyhlídku našeho výletu, která se jmenuje Skalní step. No a to je dnes z Pálavských vrchů vše. Pište nám, odebírejte nás, za odběry děkujeme, pište nám do komentářů, ale hlavně nezapomeňte, příští týden další výlet. Naschledanou.